Tomáš. Tatami číslo 1, borci Matěka, Erik, Stark, Niko. Tatami číslo 1. Řečníků, minus 150 cm. Tasutej Martin, Zdeněk Daniel. Ještě jednou opakuju, na zápasišti čtu začátečníků, minus 150 cm. Tasutej Martin, Zdeněk Daniel, Lacková Valentína. Na zápasišti číslo 3 nastoupí v kategorii chlapci začátečníci light contactu minus 150 cm. Tasutej Martin, červený roh, Zdeněk Daniel, modrý roh. Let's go.